Ahoj, jmenuji se Kateřina a vítám tě na mém YouTube kanále. A především ti přeju všechno nejlepší do nového roku 2024. Ať se ti splní vše, co si přeješ a hlavně ať dosáhneš cílu, které jsi přece vzal. A protože chceme do nového roku vkročit plný energie se silným tělem a myslí, tak jsem pro tebe vytvořila výzvu 30-denní novoroční workout. Na tomto YouTube kanále, kdo mě už sleduje, ví, že s váma sdílím svůj osobní příběh ke zdravým zádům, jak vnímat svoje tělo a hlavně, jak ho využívat tak, abyste byli zdravě fyzicky i mentálně. Zároveň s váma budu sdílet moji vlastní metodu Katerina Method, která mi pomohla od diagnózy 4. stupně skoliózy zad přes zákaz doktorů až k výhře mistrovství světa v akrobaci na ledě v Los Angeles. Katerina Method funguje po celém světě. Případové studie prokázaly už v předešlé výzvě, že výsledky jsou rychlejší a efektivnější a začali jste praktikovat pravidelně. A vytvořili jste si k tomu pozitivní návyk, takže dneska už praktikujete s radostí. Pokud ještě nemáš osvojenou Katerina Method nebo nevíš, co to je, určitě se na to podívej, protože je postavena na 3 základních principech, které budeme využívat v této 30-denní novoroční workout výzvě. Vytvořila jsem pro tebe kurz zdarma, který najdeš v textu dole pod videem v odkazu Katerina Method. V 30-denním novoročním workoutu se zaměříme na posílení jednotlivých částí těla. Budeme se potkávat 10 až 15 minut každý den na podložce na tomto YouTube kanálu. A pokud to myslíš se sebou úplně vážně a chceš do toho dát fakt maximum a začít tento rok totálně fit a hlavně u toho zůstat po celý rok, ne že jenom začneš 2024, vydržíš u toho 3 týdny nebo měsíc a pak to vzdáš, ale opravdu chceš si vytvořit nový návyk, který ti vydrží po celý rok, pak se zapoj i do online programu, kde si vyber program podle sebe, nebo se poraď na mých konzultacích, takže určitě pokračuj ve sledování tohoto YouTube kanálu. Ahoj, vítám tě u 3. dne novoroční 30-denní výzvy 2024. Doufám, že si to užíváš a jdeme dneska jemně posílit naše paže. Takže pojďme rovnou do pozice na 4. Ramena stáhni od uší, zaujmi pozici. Vtáhni břicho jemně dovnitř. I svoje žebra. Zkontroluj si pozici, abys měla dlaně pod rameny a svoje kolena na úrovni tvé pánve. Skvělý. Hluboký nádech, hluboký výdech. Ramena stahuj dolů. Ještě jednou nádech mezi lopatky. Zkus vyplnit ten prostor mezi lopatkama. Nádech a výdech. Ještě jednou nádech a výdech. Výborně. Tak, zůstaň v pozici, pojďme pomaličku s nádechem otevřít hrudník. Takže nádech, otevři hrudní páteř, podívej se před sebe. Břicho, hrudník vtahuj dovnitř, ať tě nebolí záda, jo? Radši míň. S výdechem pojďme obratel po obratli, uvolnit, brada směrem ke krku, ramena od uší. Hluboký nádech, hluboký výdech. A znovu, nádech, pojďme otevřít hrudní páteř. Nádech, nádech, nádech. Výborně. A s výdechem znovu. Pojďme dolů. Uvolnit a vyhrbit záda. Skvělý. S nádechem pojďme zpátky do původní pozici stolu. Drž pozici. Hluboký nádech, hluboký výdech. Super. Tak. A pojďme rovnou jako kdyby uvolnit hrudní páteř, OK? Takže půjdeme směrem dolů, uvolníš hrudní páteř a spojíš svoje lopatky k sobě a s nádechem naopak oddělíš lopatky od sebe, stáhneš jako kdyby ramena dolů. Takže výdech, propadneme hrudník, drž břicho, jo? To není uvolněný, není to toto, vtáhni břicho. Nádech, musíš cítit, že zabírají ramena a tvoje paže. Pojďme ještě 3. Výdech dolů. Nádech nahoru. Výdech dolů. Nádech nahoru. Ještě pojďme. Výdech dolů. Nádech nahoru. A pojďme ještě jednou poslední. Výdech dolů.
Nádech nahoru. Zůstaň v pozici. Hluboký nádech, hluboký výdech. Dýchej zhluboka, ramena oduší. Skvělý. Možná už cítíš teďka trošku paže. Super. Ještě vydrž. A s výdechem pojďme pomaličku dosednout na paty. Přetoč si špičky od chodidel, pokud je to možné, a vytřepeme ruce. Nádech a výdech. Pořádně udělej pěst. Uvolni. Vytáhni paže nahoru. Nádech. Ramena oduší. Vtáhni břicho dovnitř. Nádech, výdech. Super. Stáhni ruce a s výdechem klesni dolů. Super. Pojďme zpátky na čtyři. Dáme si svoje dlaně hřbetem dolů, ať protáhneme karpály. Zůstaň v pozici, pokud můžeš, pojďme trošičku zadkem dolů a vrať se zpátky. To samé pojďme na druhou stranu. Nádech a výdech. Skvělý. Vrátíme se zpátky. Dýchej zhluboka. Tak a teďka půjdeme na takové jemné kliky, jo? Takže klidně si dej malinko ruce dopředu, ramena oduší a pojďme přenést váhu. Máme ramena nad našimi dlaněmi. A s výdechem pojďme i miniklik. Klidně do této fáze. Vrátíš zpátky. Nemusíš jít úplně dolů, pokud tam tvoje síla ještě není, jo? Zkus trošku vnímat sám sebe a nechoď přes sebe, protože pokud půjdeš přes sebe, pak to se tam takhle budeš kroutit a budeš zatínat úplně něco jiného než ty samotný paže. Tak jdem na to. Břicho, hrudník vtáhni dovnitř a jdeme, zkusíme na pět. Hodně ti pomůže, když zatlačíš nárty do podložky, vtahuješ břicho dovnitř. Výdech dolů, nádech nahoru, ramena oduší, výdech dolů dva. Nádech, výdech dolů tři, nádech nahoru, vtahuj břicho, ramena oduší, pomož si nohama, měj je aktivní, ještě, výdech dolů čtyři, nádech, nenech celou práci na těch dlaních, na těch pažích, jo, výdech dolů pět, nádech. A pojďme dosednout, tentokrát zaujmi pozice dítěte. Hluboký nádech, hluboký výdech. Uvolni paže klidně za sebe. Dýchej zhluboka. Nádech. A výdech. Tak, s nádechem zvedni hlavu, hrudník. Pojďme znovu na čtyři. Uděláme ještě takový mini challenge. Půjdeme do pozice prkna a zůstaneme v něm na pět. Takže dej si levou, pravou dozadu. Drž prkno. Jedna. Dva. Tady třeba můžeš cítit, že opravdu k čemu jsou ty tři základní pilíře. Protože nechceš to všechno, aby to utáhly ty dlaně, ty ruce, ty paže. Chceš, aby to táhlo celé tělo. A když máš zpevněné celé tělo, tak je to mnohem lehčí. A s výdechem pojďme pomaličku kolena na podložku, překřiž svoje kotníky a dosedni na zadek. Super. Tak jo, zaujmeme pozici v sedě. Uvolni si na chvilku paže. Nádech, výdech. Protáhni paže nahoru, nádech. Spoj svoje dlaně a s výdechem nech klesnout dlaně přes hrudník. Protáhni paže do stran. Ramena stáhni od uší. A ještě si dáme takový malý challenge. Držíme na pět. Jedna. Dva. Netáhni to ramenama a krční páteři. Stáhni to dolů a drž to opravdu těma rukama. Tři. Nebo pažema. Čtyři. Pět. Nekončíme, vytáhni svoje prsty nahoru. Jedna. Drž břicho. Dva. Funguje celé tělo. Tři. Čtyři. Dýchej. Pět. Stáhni prsty dolů, zatlaž do pomyslných stěn. Jedna. Nevzdávej to. Dva. Tři. Břicho dovnitř. Čtyři. Pět, výborně, vytáhni paže nahoru, nádech, jedna, drž, dva, ramena oduší, tři, to zvládneme, čtyři, dýchej, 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 pět, zaměř se jenom na dech, spoj dlaně s výdechem, klesni rukama dolů, ramena stáhni oduší a zatlač dlaně proti sobě, jedna, dva, tři, čtyři, pět. A výdech uvolni. Vytřep ruce,
Hluboký nádech, výdech, spoj dlaně, hezky si takhle uvolni svoje dlaně, zápěstí, protáhni dopředu. Nádech, výdech, uvolni. Tak, na jednu ruku pojďme takhle uvolnit, stáhni prsty dolů, na druhou. Výborný nádech, vytáhni se nahoru. Výdech, dolů, zavři si oči na chvíli. Hluboký nádech, hluboký výdech. Ještě jednou nádech. A s výdechem promrkávej do prostoru a podívej se kolem sebe. Skvěle. Děkuji ti za dnešní lekci. Doufám, že jsi pořádně zahřál svoje paže. Napiš mi do komentáře, jak se ti daří, jak se ti lekce líbí. A uvidíme se zítra opět na podložce. Namaste.